Divadlo se v Litoměřicích těší velké oblibě. Důkazem je i existence řady ochotnických souborů. Jedním z nich je také Spolek lidi, který v sobotu 23. listopadu představil v divadle Karla Henka Máchy premiéru své nové hudební pohádky Čert to nemá nikdy lehké. Komedie nejen pro děti je volným pokračováním příběhu o Čertovi a Káče. Pohádku jsme naskoušeli v alternacích, to znamená, že jednu roli vždycky hrají dva a střídají se podle toho, na kterých místech hrajeme. Dneska bude hrát Tereza Rozmarová, Denisa Doležalová a Jakub Vitko. Zkoušeli jsme asi půl roku po víkendech a samozřejmě, jak už to bývá, tak většinou premiéra nikdy není hotová. Nikdy s tím nejsme spokojení. Diváci však spokojeni byli a mladé ochotníky odděčili velkým a hlavně dlouhým potleskem. Dokonce i sami herci si tak premiéru náležitě užili. Hraju mladého čerta Gajdulu, který má jít složit maturitní zkoušku a přinést někoho do pekla, ale bohužel natrefí na Káču, kterou do pekla přinést nesmí, a jak se to bude odvíjet dál, tak to už to budu prozrazovat, to se dozvíte v pohádce. Tato role mě hrozně baví, protože se tam můžu tak jako vyřádit, hraju takového živého čertíka a hlavně je to hra pro děti, kde člověk vždycky může být trochu víc takový kreativní, reagovat na diváka víc, hrát si s tím divákem, takže pro mě je to i taková výzva, protože jsem nikdy chlapskou roli vlastně nehrála, a takže se na to moc těším a snad se to setká s úspěchem. Divadelní soubor lidi můžete vidět i během vánočních trhů na Litoměřickém náměstí. Diváky pobaví nejprve 5. prosince před rozsvěcením vánočního stromu a dvě pohádky pak se hrají i v průběhu trhů. Pokud vás zaujala hra Čert to nemá nikdy lehké a nestihli jste premiéru, tak nezoufejte. Soubor lidi uvede začátkem příštího roku znovu.